A opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. Tak, máme zase spoustu práce před náma. Já vždycky, ten začátek je tak hrozný, protože se to nedá úplně jako zapauzovat, nebo takhle se to dá zapauzovat, že jo? To je její způsob, jak si to zapauzovat. Já vždycky tak jako strašně rychle přemýšlím, ježišmarja, co mám dělat, co mám dělat, co první, co první dílo, a co říkat? Video. No, takže, Bastion, o to se musíme starat hodně. Já musím zkontrolovat jídlo pití u lidiček. Tyjo, docela by se mi líbilo, kdybych měl nějaký jakoby hromadný přehled o tomhle stavu. Tady ten vlevo dole, jak je kdo unavený, možná ani neunavený, ale hlavně, všechno, to je jedno. Ale hlavně jídlo pití a možná nějaký zranění nebo nemoc nebo něco takového. No. Sekery musíme opravit. Abychom opravili sekery, potřebujeme prkna. Prkna máme, takže budeme opravit sekery. To bude někdo dělat. Někdo se ptal na ty čuníky, proč udržují ty čuníky. Čuníci dávají hnojivo. Hnojivo se používá k pěstování, nejspíš asi rostlin nebo zeleniny, takže to pak můžeme využívat. Já jsem to furt nepostavil, že jo. Jsem strašně pomalý v tom. Já jsem viděl nějaký screeny, kde byl někdo v nějakém dnu 6 nebo co a měl tady už zastavenou půlku hradu, což mi přijde, že to byl nějaký jako developerský screenshot, kdy testovali a měli neomezeně třeba věcí nebo co já vím. Ale zase tak pomalej, jako si myslím, že nejsem. Ten sběrač na vodu potřebujeme udělat. Jídlo máme docela v pohodě, jídlo je dobrý, máme žrádlo, máme pro zvířata až kam. Dobrá, takže teďka priorita postavit nebo opravit sekery. A vařit jídlo samozřejmě, spoustu furt jídla. Máme maso, takže to můžeme vařit. A dochází, začíná docházet. Potřebujeme víc pastí. Další pas na krysy bychom měli postavit, si myslím asi, že jo. To by taky nebylo špatný. Takže pojďme na to. Já jsem se chtěl podívat, jako můžu se tady v rychlosti to zapauzovat. To je zapauzovaný tohle? Jo. Kdo je crafter? Dobrej, já myslím, že crafter je jenom ona, že jo, na crafting. Ty se musíš jít ale jako střelby tě napít. Ty se musíš jít taky napít. Ty jsi tady, tak si běž napít. Ty pojď craftit. Ty pojď opravovat ty zbraně asi. Ty pojď sem. Tak, ty mi oprav 1, 2, výborně. A ty pěš, výborně. Jak jsou na tom ta zvířata? Fet, já myslím, že jsem nakrmil, že jo? Asi ji nepamatuju. Ty se pojď napít. Jasně, opravit sekery, jasně, fet, dobrý. Jeden z vás, ty by ses mohl jít najíst. Ty by ses mohl jít napít a najíst. A ty děláš tohle, ty děláš co? Nic, tak pojď dělat dřevo na otop. Mikeli, co dělá Mikel mimochodem? Mikel, kapacity a collecting, no, to je takový ten hlavní týpek, který by měl jít a sbírat věci. Scavenge prostě, na scavenge by měl jít, no ale což... Ne, vždycky se to dá dělat, takže mi udělej dvakrát, takhle mi udělej firewood, ty seš na... bumbanej, ale nejsiš napapanej, tak ty se běž napapat, ale nejsiš nabumbanej, ty pojď sem, budeš mi stavět, ty pojď se napapat. Ty si to opravila. Takže co dál? Můžeme ještě opravovat. Já mám tu zbroj mám tu těžkou zbroj, že jo. To bychom mohli poslat teoreticky, ale já ještě nemám jídlo, takže ty půjdeš kraftit jídlo, ty nevím, co půjdeš dělat. Ty se pojď podívat, co potřebuju na... Co je to ten? Na ten rain collector. Dej to sem, postavíme. Rain collector, ty bráho... No, sem se to nevleze. Olala. Jako sem se to vleze, no. Dáme to sem. Když to postavit. Ty se pojď podívat, co potřebujeme dál. Ty rozhodně mi udělej nějaký prkno zatím. Ať se nenudíme. Ty pojď vařit. Tak, můžeme vařit. Nemůžeme, nemáme raw meat, takže takhle. Takže tohle to pojď vařit. Dobrá, všichni něco děláme. Pracujeme, makáme. To zatím nepotřebuju. Sušičku
sušičku, to zatím nepotřebuju. Komposter, myslím, že zatím nepotřebuju. Potřebuju garden plot. Potřebuju red strap. Na to potřebuju 5 fibrů, já nemám ani jeden mimochodem. Potřebuju 2 tůly, tak zatím postavíme tohle z toho. Dvakrát tools. Dvakrát tools a... Na to budu potřebovat ještě nějaký prkna určitě, takže to stavíme tady. Ty bys mohli jít sem. Sem. Máme nějakou tu zeleninu, s tou bychom taky mohli něco asi možná udělat. Tools. Na to potřebuji fibers. Wow. Tak to jsem pěkně v loji. Oh shit. Na to potřebuji fibers. No kde získáme fibers? Fibers pravděpodobně, no fibers se dá získat, myslím, že sušením něčeho a taky z těch mrtvol, no. Můžu udělat aspoň teda šípy, můžu udělat šípy, uděláme šípy a uděláme lopatu, louči možná, na to potřebuji fibers, to teďka není má prioritu. Takže mi udělej mi prkna, ten dělá prkna, takže mi udělej šípy, ty pošleme do toho, výborně. Ty mi zatím dělej další prkna, tak ty stavíš, ty vaříš, paráda, ta to dovařila, můžeme vařit dál, můžeme uvařit další jídlo, takže vař, proč ne, že jo. Tady Bastion, co potřebujou, ty vole, ty toho potřebujou, ok, ty se léčej, to je dobrý. 3 zaraněný, 1 nemocnej, 2 mrtvý, no to je hnus. A potřebujeme šípy, potřebujeme jídlo, nemáme kameny, nemáme cihly, nemáme nic, jo. Ty se kedy můžeme poslat, voda je zatím v pohodě, to s tím nebudeme dělat. Převařovat vodu můžu až upgradováním tohodle, upgradováním ohniště, jenže na upgradování ohniště já potřebuji kotlík, no a kotlík, super, nejsem jistý, kde získám. Takže tady nevidím, kolik já mám těch planků. 5 mám. To dělej další. To dělej další, potřebujeme jich spousta. Tak, dobrá. Ty bys mohla jít poslat zatím jim 2 jídla. A ty 2 sekery. Tak. Počkej, ne, ještě ne, ještě ne, ještě ne. Do you wish to cancel? Yes, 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 yes. Až dodělá ty šípy, to pošlem naraz všechno, že jo. Můžeš jít udělat nějaký léčivý něco? Vodu a bylinky na to, do prkínka. Tady se nám suší maso, myslím, že jo. Hele, tohle to je hotový, rain collector. A simple water collector allows you to collect water rain view. Upgradeování, ty kotlíky jsou potřeba na všechno, ty bláho. Mně přijde, že... Crafted at... The upgraded furnace. Oh, what? To je upgrade... Oh, shite. A na ty... Na ty zvířátka... Počkej. Jí... Bastion... 2 jídla... Tohle... Tohle. Všechno tohle, co to je? Some of the items won't be taken by the Bastion crew because there is no more room in the Bastion. A já potřebuji jenom 2. Ok, takže takhle necháme. Výborně. A zbroje nemáme, no. Ok, tohle pošli. Tak, pošli, posli, posli, pošli. Pojď se podívat sem, jestli můžeš něco dělat. Můžeme akorát dělat fodr. No, z té mrtvoly získáme 5 těch vláken. A pak ještě sušením se získávají, ale já mám sušičku teďka zabitou. Možná, kdybychom vytvořili novou sušičku, na to potřebujeme jenom dřevo, to by bylo dobrý. To můžeme udělat. A... Na to potřebuji ty nástroje, ježišmarja, když jsem chtěl dělat ty nástroje, co potřebuji na ty nástroje, do pičic. Jsem to říkal, že potřebuji, jsou ty vlákna na ty nástroje, proč já to potřebuji na... Jo, potřebuji vlákna, okej, fakt. Můžu něco upgradeovat zatím teda jako mimochodem, jen tak jako... Počkej, ty zůstaň tady, uděláš tu sušičku, pač to se bude hodit. Tak, boom, craft. Bláho, uděláme to zase tady? Tady, ok, dobrý. Pojď to postavit, počkej, kde je Master Builder? A to je jedno.
Nebo tady někdo, kdo má specialty na building? Ne, ty máš crafting. Ok, dobrý. Jo. Tak, co tady můžeme upgradeovat? Na to potřebujeme cihly a kotlík, jasně. Na tohle co potřebujeme cihly, ok. Dobrý, to ani nemáme. Dva kotlíky, jasný, proč ne. Na to. Můžeš tam... Ty vole, vypadni odsaď. Jeden kotlík na to potřebujeme. Další upgrade už není, ok, ok, další upgrade už není. Upgrade, kotlík, jasně, tohle se upgradeovat nedá. Tady potřebujeme postele, postele zatím nebudeme asi hrotit. Tak, máš trošku žízeň, žízeň unavenej, hladík trochu. Kde je nejmíň unavenej? Hugon, pojď sem, pojď kopat. Tak, já tady můžu sušit. Ne, pojď sem. Kde mi to tady udělal? Tak. A můžu z bylinek vytvářet ty vlákna vlastně tady do toho. A sušit zeleninu můžu taky, no. Tak budeme ty bylinky zatím takhle sušit tady. To bude trvat dlouho, no, než se tam osuší. Osuší a vysuší. Tak, ty pojď kopat a... Hele, jídlo. Sem. Tak, bude trvat dlouho, ty bláho. Máme maso sušený, výborně. Tím pádem ty bys mohla jít udělat jídlo uvařit. Tak máme připravený prostě, to je... To chce mít připravený a... nevařit pak. A pojď mi vysušit ty další bylinky asi, tak bude potřeba. Dobrá, ty co dál? Bych možná třeba ty hladový jim dal tu zeleninu čerstvou. Aby nebyly tolik hladový, protože ona ta zelenina tolik asi nezasytí jako maso třeba, nebo hotovej pokrm. Si myslím. Tohle to zbaví, ale... Nebude to úplně úžasný. A aby se mi neskazila, že už tam mám docela dlouho taky. To je další věc. No a ty kámo, pojď se podívat sem, co já vlastně teda potřebuju brát teďka, když půjdeme na noc. Takhle zapauzovaný, nebo takhle zpomalený je to dobrý, takhle zpomalený je to fajn. Pač. Stíhám víc věcí. Ok, my potřebujeme hlavně postavit garden plot. A to potřebujeme ty nástroje, dva. Takže potřebuji aspoň dvě fibers. Dvakrát. Aspoň, minimálně. Jenže potřebuji tohle, to potřebuji pět, takže tak sedm fibers. Wow, to nenajdu. Potřebujeme furnace. Furnace je teďka jako, ono je to docela zásadní věc. Já to můžu postavit vlastně, já to můžu postavit. A to sice nebudu potřebovat, ale můžu to postavit, to je pravda. Protože upgradeovaná mi dovolí dělat kotlíky a kotlíky mi umožní upgradeovat v téměř všechno. Pec je hodně asi zásadní. Jo, takový, to stavení tady... Jo, ještě si říkám, sem se to musí přece vejít, no, ne. Jo, jakože kde je ten, nevím. A kolikrát se to pak vejde někam, kam jsem si říkal, že by si to vůbec jako nevyšlo. To můžu postavit jako sem, ale tady mi přijde, že se mi to, a to můžu postavit. Zkusíme to postavit sem, uvidíme, co se stane. Co ty najdeš? Hele, prkna, ok, se dá dělat. Hele, dej dál. Zatím. No a dál to můžeme asi zrychlit, protože dál pravděpodobně nic dělat nebudu. Ty si běž lehnout zatím. A na tu chviličku. Mikel je taky unavený, no co se dá dělat. No a takhle to necháme bejt, hele, to je docela dobrý. To je docela dobrý. Já mám 14 minut, no tohle video to bude asi kratší než to. Já nechám jeden den, jednu noc. To tam jako... dva dny, dvě noci, to už se nedá takhle. Jak máme co dělat, tak... no jasně, z materiálu to děláme a dřevo. OK, tak to tam hoď a vyráběj to. To je docela rychlý, ty bláho. Wow. Jo, on to tam dá, ono se to dělá. OK. Jasně, přeskočíme, proč ne? Tak, noc přišla, dobrá, noc je tady. Tak, jak jsme na tom? Velmi unaven, ajajaj, tak musíš spát. Flint by mohl jít na scavenge, jasně, Flint půjde na scavenge, ty budeš odpočívat, odpočívat a ty budeš scout the enemy lines. Hugone, tak jo. Mhm. Dobrá. Půjdeme dolů.
Půjdeme dolů, anebo půjdeme stále na trh? Já myslím, že na trh bychom mohli jít, co? Mězem asi se dá, nedá, tady to molo asi se dá. Tady se dá jít, ale tady skoro nic není, debláho. Ten trh je blbej v tom, že já to musím obejít celý. To mi to strašně blbý. Jo, počkej, lopatu vlastně potřebuji tady do té posádky. A vidíte to? Vajíčka, zelenina už jsou v háji. Vajíčka, zelenina už jsou v háji, s tou uděláme jídlo. Nebudu z toho dělat fodr, ale uděláme z toho jídlo. Uvaříme. Půjdeme sem pro změnu. Asi půjdeme pro změnu sem, protože tady ten... To... OK, půjdeme sem. Tak, jop, dobrá. Zkusíme to tady dolů. Zkusíme to tady doprava, jestli to půjde vzít tady tudyma takhle. Tady by stráže bejt neměli, tak můžeš utíkat, kámo. Kámo, utíkej. Tady je mrtvola. Kamera, občas bych si... Oh, wow, ok, tak to asi nic. Přesto, já se přesto fakt neodvažuji jít, protože si myslím, že mi to, onemocněj. Přece to tam není jen tak jako ze srandy, že jo, ten... ten obrovský zelený, hnusný mrak z mrtvoly, která se rozkládá, takže jako to musí mít nějaký efekt. Hele, výborný, to jsem potřeboval docela. Vlákna teďka budu potřebovat úplně nejvíc. Jako pravděpodobně, když to takhle obejdu, tak se jako asi nic úplně nestane, jo. Ale kdybych v tom třeba trávil čas, nebo kdybych opravdu... Oh, tady nějaký event. Event, tak kdybych tam opravdu jako nějak asi musel projít tím celým naplno, nebo já nevím. Ale neodvažuju se tam jít. Trading Cog, co je? Cog je jako ozubený kolo. Obchodní ozubené kolo, to je divný, ne? Možná typ lodi. To bude typ lodi. Obchodní loď, jako nějaká obchodní loď tam je opuštěná. Vypadá opuštěně, soudě podle stavu její paluby a plachet, které se tak zoufale třepotají ve větru. Ta loď musela projít pleněním od izmirských, možná se tam něco najde na tom. Mnoho míst, kde se můžou schovat věci, které nájezdníci mohli minout. Jasně, nalodíme se, tedy prohledáváme, najdeme nějaké dveře, které vedou do útrop lodi. A všechno, co slyšíme, je skřípení a pohupování lodi na vlnách. Mohla by to být stále past. No dobrý, tak to je skvělý, že by to mohla být past a jedinou možnost, kterou mám jako pokračovat. Jo, že to není jako, mohla by to být past, pokračuj, odejdi. A už jenom pokračovat. Wow. Ok, otevřeme ty dvířka tam a nakoukneme dovnitř. Jak jsi připraven vstoupit? Váháš na poslední chvilku. Jestliže slezeš dolů, riskuješ hodně. Ale jestliže se pokusíš skočit rovnou dolů. Skočit tam, opatrně slézt, nevyplatí se to. Ty kráso, ok. Opatrně slezeme. Opatrně lezeš po žebříku dolů, připraven v jakýkoliv moment uskočit pryč, když na tebe něco zaútočí. Naštěstí tvé obavy se nenaplnily, v nákladovém prostoru není nic, co by se hýbalo, kromě pár krys. No tak je chyť, ne, doprčit, díváme past na krysy v hradě, tak tady je spousta krys, tak je chyť, by bylo jídla. Izbirští byli důkladní ve své práci a
ale byly pouze, nebo šly pouze po ceném nákladu. V rohu je truhla s nástroji, to potřebujeme, a kovovým hrabádím, takže byly nějaký ty materials. Nepochybně zbytky opraváranské sady té lodi, kterou nechal někdo, to nevím, co je kontempšousli? Nevím, jak se to čte, jedno. Pro tebe je tohle z toho mnohem cennější než zlato. Ok, výborně, takže jsme našli jednu. A já myslím, že by mohly být dvě. Dobrý, tak jednu máme vyřešenou, dobrý. Super. 6, 3, ok, dobrý, beru, proč ne. Zajímavý event, ok. By mě zajímalo teďka, vždycky v těchto těch případech zajímá, co se stane, kdybych zvolil tu druhou možnost, jo. Tady by měla být voda, myslím, že zanechaná. No jasně, jasně, tady je špinavá voda. Tu nemůžeme převařovat, dokud nebudeme mít ten kotlík. Nebo dokud nebudeme upgradeovaný. Tady nic není, zpět. A jsem to víceméně prošel, tady budou jen takový zbytky, ale zbytky můžou být to, co jsem předtím nepotřeboval a teď už... A teď už potřebuju. Počkej, ten jde sem. Ten jde sem. Myslím. Nevím, nebo se tam obrací. Ne, ten jde na... Jo, ten jde dokola vlastně, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Tady je schovka, dobrý. Co je tohle z toho? Není tomu tak dlouho, co se tady bojovalo. Steel sputtering torchlight. Pochodeň osvětluje dvě nehybná těla. To bude určitě ten Galik, ne? Nebo něco takového. Galvik, nebo jak se jmenuje ten Jouda, co byl ztracený. OK, tak nic. S potichou nebo s tím, že takovým jako zjistíš, že ta těla nosí nebo mají na sobě izmirské oděvy. Avšak ale přestože tady není znamení žádných jejich zbraní, vyplatí se prohledat jejich těla. Ale ty krvavé stopy, nebo ta krvavá stopa, možná se boj odehrál někde poblíž a izmirští se sem doplazili pryč od svých protivníků. Nejprve prohledáš, najdeš několik mincí a starou bandáž, aspoň něco. Ten druhý izmirský leží nehybně, ale dívá se na tebe. Jeho tvář je pokřivená utrpením. Letmý pohled na jeho hrozivá zranění, nebo ošklivá zranění, ti říká, že nebude dlouho žít. Počkej, oni jsou ještě naživu. Wow, já myslím, že jsou mrtví. Wow. Ukončí jeho utrpení, anebo nech ho dožít jeho posledních pár minut v míru. No já ho ukončím, pač. To je otázka, jestli ho ukončit a třeba zařve něco, anebo ho nechat bejt a zařve něco, jakože pozor, to tady, já ho ukončím. V nějakým blízkém bordelu najdeš zlomenou násadu, nebo tyč od vlajky. Jedno rychlé bodnutí stačí. Nikdo by takhle neměl trpět. Poté slyšíš těžké boty, poté za sebou slyšíš těžké boty a jak se otočíš, vidíš dva midlandické vojáky. Ten vyšší se zastaví po tvém boku, ten další hubenější a kulhající přijde k izmirskému, kterého si právě zabil a plivne na jeho mrtvolu. S hněvem a možná i zlobou. Protože ztratil oběť, kterou by mohl mučit. Ty texty se mi líbí, ty texty jsou fajn. Jako musím říct, že třeba teď jsme hráli to The Hand of Merlin. A ty texty jsou v podstatě stejně dlouhý, jako byly tam. Ale prostě to, jak je to tady napsaný, ten styl, v jakým je to napsaný, a to ten styl, jakoby... jakým je to v té hře dávkovaný ten text, nebo
jak je to doplňovaný to hraní tím textem. Že to je jakoby, že hrajete, text, něco se dozvíme. A ne jakože hraju a moje hra je přerušena textem, který mě nezajímá a chci ho odkliknout a chci hrát. Jo, že tady je to tak jako hezky zakomponovaný do té hry. Na rozdíl třeba u toho The Hand of Merlin, jak jsme teďka hráli na streamu, jak jsem dělal video teďka naposledy, tak to se mi líbí, no. Poté se ten hubenější voják přiblíží k další, nebo k té druhé mrtvile a vypustí svůj hněv, nebo prostě, vypustí svůj hněv na něj. Jakmile po všem, vytáhne kratší nůž a uřízne si svou trofej. Uši obou mrtvých. Když se vrátí zpět, těžce dýchá, a kombinace potu, špíny a krve zakrývá jeho celý obličej. Až na šílené oči. Radši od nich půjdeme pryč. Opustíš, možná jsem se s nima měl promluvit, no kdo ví. Ale jsou to docela blázni, takže já vždycky v těch momentech, když to hraju poprvé tu hru, tak nebo nějakou takovou hru, jsou podobné možnosti, tak já si vždycky snažím hrát, jakoby, jak by ta postava skutečně jednala, že jo. Což ne nutně znamená tak, jak je dobrý vlastně v rámci té hry. Někdy, jako když už tu hru znáte, třeba v rámci jako This War of Mine, FTL a podobných her, kde máte takové možnosti a vybíráte si, tak víte, že tahle možnost povede k něčemu, tahle možnost povede k něčemu jinému a víte, že třeba ta určitá možnost je lepší z hlediska jako herního a herních mechanik. No ale když to hraju poprvé, tak to nevím samozřejmě, nebo možná tuším, možná třeba by si s nima promluvil, možná by mi to něco přineslo, nebo co já vím, ale když vidíte takovouhle jako, vidíte takovouhle scénku a tak jako s takovýma lidma se úplně asi nepustíte do řeči, budete se snažit od nich spíš dostat co nejdál, no, já nevím, mě to tak vždycky přijde, snažím se tak hrát a pak později třeba, když budeme hrát znova, tak můžu zkusit něco jiného, něco, co bych třeba jako ten člověk na tom místě neudělal. Na místě opustíš beze slova, ani se nepodíváš zpět na ty vojáky, co vypadají jak netvoři nebo jak bestie. A jeho vysokého, na to vojáka, co vypadá jako bestie, a na jeho vysokého společníka. Jestliže tímto způsobem vedou válku, nebudeš se je snažit zastavit. A bude lepší se držet co nejdál od nich. Okay. Dobrá, no. Bandáž. Nějaký cennosti, dobrý. Pojďme dál, já jsem to tady neprošel úplně jako dál, myslím, že na téhle zóně. Máme něco. Pak nevím, jak tady chodí ta stráž, on to obchází takhle, možná vejde sem. Jo, my jsme tady, on jde takhle a pak jde sem a pak asi to obchází, jestli to obchází až takhle zase po tom molu, tady další. Jsme vlastně prošli jenom půlku tý zatím zóny, tady je další půlka, tyjo. No, tady je voda, tady jsme byli. A tady je další voják, ale ten tam stojí, ne? Ten tam jenom hlídkuje. Já to zkusím projít. To by mělo být v pohodě. Oh, tady je věcí, OK. On je lehce zraněný, já musím obandážovat. A už se blíží den taky, bacha na to. Wow, šípy, dobrý, tak to máme šípy na další útok, protože dva už jsme poslali, což je maximum, a dva ještě teďka máme vlastně v zásobě. Oh, vlákna! Dej to sem, tady by mohla být voda nebo něco. Voda taky lehce dochází. Tak ještě vezmeme tohle a jdeme pryč. Oh, jasně, voda. Já nemůžu vzít víc. Ajajaj. Já nepotřebuju materiály upřímně teďka moc. Takže to vezmeme takhle. Materiálu jsem měl tam hodně. Tak a půjdeme zpátky. To bylo těsný. Holy shit. To je nějaká... Tak a vrať se domů. Tady musíme prohledat ještě pak tyhle věci. To už teďka prohledávat nebudu, protože už je docela na čase jít. Tady jsou dvě schovky vedle sebe, to je hnus. A pak
Dří tady. A pak je tam oblast, kde nejsou vůbec schovky. Příště musíme jít rovnou touhle horní cestou. Schovat se v jedný z těch schovek. Abychom... aby prošla ta stráž. A my pak... Hej, kam jdeš? Oh, tak to je trošku nepovedený. Okej, to je trošku nepovedený, protože on šel na jiný výstupní bod, na jiný exit bod a měl jít sem, ale šel úplně nikam jinam. To je trošku... Okej, nic. Noc byla klidná, dobrý. Noc byla klidná, ale nepřátelé plánují to každým dnem. Dobrá, noc byla klidná, já už toho jsem více nacpu do toho videa, 30 minut, jeden den, jedna noc. Tak to hold bude muset teďka být, protože máme spoustu lidí, spousta práce, musí to být zapauzovaný, trvá to trošku díl. A teď koukám, tam je někdo brutálně žíznivej, hladovej, unavenej, no je to... Bude to zajímavý, každopádně z tohle videa je to všechno ze Sea Survival Glory a Victis, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.